Zdravím a zároveň vás již vítám u druhého dílu ze série 10 faktů od WWE. Dnešní díl se bude zabývat dnešní placenou akcí jménem Royal Rumble 2017. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Stone Cold Steve Austin drží rekord ve vítězství v Royal Rumble zápase. Dohromady vyhrál 3krát, a to v roce 1997, 1998 a nakonec v roce 2001. Číslo 27 je nejšťastnějším číslem v Royal Rumble zápase, jelikož je velká šance pro výhru, ale čísla jako 24 a 30 také nemají malou šanci. V roce 2011 byl Royal Rumble až pro 40 účastníků. Vítězem se stal Del Rio, který přišel jako 38. v pořadí. Santino Marella má nejkratší čas v ringu, a to 2 sekundy. Kane má největší počet eliminací. Dohromady vyhodil 44 účastníků. Batista je jediný, kdo přišel jako 28. v pořadí do ringu a vyhrál, ale pozor, vyhrál 2krát, a to v roce 2005 a 2014. Nexus a Nation of Domination byly jako jediná frakce, která měla 5 zástupců v jednom ringu. Yokozuna byl první vítězem z Royal Rumble, který ale nepocházel z Ameriky. V roce 2007, 2008 a 2016 se stal vítězem 30. účastník. A v roce 2016 30. účastník Triple H vyhrál World Heavyweight Championship. Roman Reigns má nejvíce eliminací v jednom utkání, celkem jich vyhodil 12, ale ještě před Romanovou rekordem byl Kane, který jich vyhodil 11. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Nezapomeňte zanechat like, popřípadě odběr, jestli ho nemáte. Ještě bych chtěl poděkovat Wrestling Webu za jejich podporu. Dále bych chtěl poděkovat Flotinovi též za jeho podporu. Děkuji, dále mi můžete napsat do komentářů, koho typujete jako výherce Royal Rumble zápasu, jaký návrat byste chtěli, nebo jaký šokující moment byste si přáli vidět. Já se s váma loučím, mějte se pěkně a zatím čau.